Thank you.
gente me la ha tatuado, Marica, mi sabe María. No, tam byl Jirky Plut. Možná, že všichni znáte, taková slovenská krásná věc to je. Provedený naš baskytaristi, takže Jardo, já ti dávám mikrofon a jdeme. A možná na mě
Jdeme dál, dáme, budeme to trošičku štupňovat, takže písničku, kterou teď zahrajeme, určitě všichni znáte, protože je odsaď z Brna, takže budete určitě znát. Thank you.
No, udamy się, Adasie. Troszkę se zapłonimy. Oh,
Thank you.
přišel na nás se podívat. Děkuji vám, děkujeme. No a rádi bychom zahráli jeho oblíbenou krásnou věc, kterou složil Lavutaris. Takže Lavutaris pro pana Hováta. Teplic, Gypsy, tak. No a vidíme, jestli se mu trošičku bude aspoň líbit. Oh,
Nos da la fortuna.
al vescovo. Thank you.
nikto o toho dítěte. Dala částku. 4000, 5000 korun, 5000 rovných. Děkujeme. Kdyby další někdo přispěl? Z pravé strany. Jasan. Takže, Pohlavel. A ne čapa, že kamera, ale tu je to vyšlo. Je panenka, kade kdy pomůže, jste čímel? Jdeš trošku dál. To přispím, ale... Tady dává jako, sestra. Jmenovitě. Sestra. No vlastně říct, tenta toho novorozeně 2000 korun. Děkujeme. Už jsme te pil. Dobrý, dobrý. Tak, ještě další. Pán na holení. Tak toto je jako sestřenice, přispívá částkou 1500. Děkujeme. Další pán na řadu, nebo sestřená, nebo paní. Jeden, jeden. Tady jako švagr přispívá novorozeně, jako stric novorozeně. 2000 korun. Další. Děkujeme, že to musíš zapít, je jasný. Tak další. Pán na holení. Další. No, ukažte si kapce, nestýte se. Další. Takže kdo si tady nám přidá? Dopřát tomu novorozeně, aby něco měl. Památku. Dnešní budí a tady dává teta tomu novorozeně. A přispívá částkou 2000 korun. Děkuji. Tady přispívá, dá se říct taky, teta, ano, přispívá částkou, ano, 2000 korun, schváleno. Děkujeme, tak tady přichází jako strejda, novorozeně, tak přispívá částkou 2000 korun, děkuji. Další. Prosím, Fafáru. Prosím. Jako almužničku pro toho dítěte? Tady přispívá jako teta částkou 2000 korun. Česky, děkujeme. Tady přispívá jako sestřenice. Kolik? Ano. 2000 korun. A fáru, prosím. Třetí stůl. Takže tady vypadá to, že v jedničce, jak to tady nazývá, ve dvojce je to vybraný. Čekáme stůl číslo. Nevím, odkaz. Tady přispívá teta. Částkou 2000 korun. A páru, děkujeme. Přispěla dítěti. Emil Dírna! Tak, ještě přispěje našemu dítěti, které je pokřtěný. Neze peníze. Toto je od bratranca. Žena přispívá částkou 2000 korun. Děkujeme. Prosím, takže další. Chcete stůl? Já vím. No, nestýte se, no. Můžete přijít za námi.
sem tam nám zaspívat ještě u toho nějakou, nějakou skladbu. Hledníky poslu, hledníci počkají, jako není problém, no. Ano, takže vidíme, že se k nám někdo blíží. Takže uvidíme. Nejde. Tady jako moje matka přispívá. Částkou 1000 korun, děkujeme. Tady od mého bratra žena přispívá částkou 1000 korun, děkujeme. Tady přispívá moje tchyně částkou 1000 korun. Tady jako Ináč on pochází z Malorky, prosím vás pěkně, já vás upozorňuji předem. Z Malorky, ano. Má azyl v České republice a přistěhoval se ke mně domů, takže prosím, částku, jakou přispíješ? Na vás zrozeně přispívá. No tak on je prostě balík, no tak... Kolik? 4000, no tak... Tady teta přispívá novorozeně částkou 2500, ano, 2000 korun. Děkujeme. Prosím. Tady jako moje žena samozřejmě. Já vás dnešní dobře, moment, já vás budu muset upozornit. Vzhledem k tomu, že nejsou zakázky, takže přispíváme 15 000, ano. Děkujeme. Se to toho mluvit, prostě hokna, no. Až bude hokna, hodíme 10, no, tak co? Příště tyto muzikanti poslouchají, jo? To je už to domluvení, jo? Nemojte ten, abyste to potom vzít po 500. S takovou vás neposlu. Tak prosím další. Čekáme tady. Přizní se sportu nebo finanční. Toto vypořádání, je to hotový? Ne. Je to hotový? Ne. Nebo ještě se někdo přidá? Almužně? Almužně? Ano, tak tady ano, je tam Kristýna, tam válčí zlomadla a neví kudy kam. A chce to dávat cizím a tady to patří ke košu, tady. Kolik přispívá? 1000 korun přispívá, výborně. Takže to bychom mohli ukončit zřejmě, já se podívám tam vzadu, jestli nikdo nezašitej. No, není tam nikdo, kromě teda pinklice tam by mohli přispět, ale no, tak dobře, dejme tomu teda, no, tak kašleme, já tu děláme výjimku. Každopádně vám moc děkuji za toto přispění, tomu dovolzení. Děkuji vám moc krát, moment, až potom, protože potom nebudu mít mluvit, podajím to, takže děkuji moc krát a všechno zábavu vám přeji tady, který to spořádal a všechno vyřídil pan Dirda. Takže já jsem jako tlumočník, no? Takže děkujeme.